Základní škola Albrechtická ve Kbelích se již brzy dočká nové tělocvičny. Možností využití a svou rozlohou bude připomínat menší multifunkční sportovní halu. Využívat ji budou nejen žáci školy, ale také veřejnost a sportovní kluby. Díky prostoru, který hala nabídne, se tu bude moct hrát například florbal. Pak samozřejmě basket, ty odskoky, bavíme se o povrchu ještě do poslední chvíle, ale ta hala právě díky tomu narůstala prostorově. Až to skončilo na rozměre, která je teď, a my jsme tam měli asi 80 diváků, teď už tam je 200 sedících, takže to už začíná mít prvky opravdu sportovní haly. Součástí haly by měla být také posilovna. Tu by mohl do užívání převzít nájemce, který by tak pomohl s náklady na provoz. Výstavbu tělocvičny financuje ze svého rozpočtu magistrát hlavního města Prahy. Tak momentálně ty náklady, které tam jsou, 80 milionů, bude tam asi další dotace výší přibližně 25 milionů korun. Stavba tělocvičny u základní školy Albrechtická už začala. Na její dokončení má zhotovitel 430 dní. Máme hotových 56 pilotů, který nevidíte, to jsou vlastně podzemní vrty, do kterých se leje beton a celá ta stavba bude stát na těchto pilotech. Pokud půjde vše podle plánu, mohla by nová tělocvična přivítat první sportovce už koncem roku 2019. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.